Třetí důležitá noha stoličky, která pomůže českému školství, byla právě schválena. První bylo přímé navýšení výdajů kapitoly 333 o 13,5 miliardy na navýšení platů učitelů. Druhý zákon, který je stejně důležitý, je změna reformy financování regionálního školství, kdy už nebudeme striktně počítat hlavy žáků, ale co se naučí. No a dneska třetí strašně důležitá věc, o které se leta hovořilo, troufám si říct i 20 let, a to je kariérní řád učitelů. To znamená, že učitelům vracíme do prvního období po vystudování uvádějícího učitele, člověka, na kterého se může obrátit. Po 2 letech je převádíme, když budou úspěšní, do profese samostatný učitel s penězi. Dostane 2000 a ti, kteří budou opravdu nejlepší, tak mohou po 7 letech vykonat zkoušku na vynikajícího učitele a plat jim bude navýšen o 5000. Znamená to, že když po učitelích chceme, aby se vzdělávali, což oni dělají, tak jim jasně říkáme, co za to dostanou. A já si myslím, že se musí odpracovat ještě velké množství práce, ale dneska se udělala ta třetí důležitá věc. A to se schválil kariérní řád učitelů. Mám velikánskou radost, protože vím, že kariérním řádem všechno nezměníme, ale je to ten pozitivní a důležitý krok dopředu k vážnosti učitelské práce a k vážnosti našich pedagogů.